Čau lidi. Dneska si ukážeme, jak nainstalovat tu mini items do Minecraftu. Takže dáme si Google. Sem si napíšeme, jaká je verze, takže 1.2.5, takže tu mini items 1.2.5. Super. Tak. Tady se vám načte takováto stránka, dáte tu mini items, nebo dáte www.minecraftmine.org /tu-many-items mod /. Tak. A teď je to lehký. Sednete si takhle dolů a dáte si download mod tam na 1.2.5 nebo na release verzi a tady je please wait, takže chvilku počkáme, dáme skip. Tady se nám uložili too many items, dáme si spustit app, normálně to dáme procento app data procento, dáme OK. Tady nám se načte Minecraft, dáme si bin Minecraft. Pokud tady máte složku betainf, tak si ji vymažte prostě. A teď si už je takhle skopírujeme a dáme si sem. Tady se nám načetli tu many items. Můžeme vypnout. Zapneme Minecraft. Login. A dáme si třeba single title. Tady jsem třeba a vidíte, tak máme tu many items. A můžeme si v pohodě givnout nějaké ty věci. Abyste se přesvědčili, tak je to velmi funkční. Třeba tady to. No. A mám to. Pokud se vám video líbilo, dejte like, subscribe a odběr. Děkuju. Takže čau.